I takhle může vypadat jeden z posledních prázdninových dnů ve školce. Tentokrát jsou to paní učitelky, které musí poslouchat. Mají tu totiž lektorku jógy, takže místo špatně umytých rukou nebo zapomenutých bačkůrek se tu dneska řeší třeba pozdrav slunce a nebo pozice kočky. Paní ředitelka mě oslovila, jestli bych nemohla s paní učitelkama tady ve zdejší mateřské školce provést pár hodin jógy. A vlastně spíš šlo o to, abychom se naučili úplně nějaké základy a ty základy potom mohli eventuálně předat dětem. Trocha té duševní pohody, kterou jóga přináší, tu vůbec není od věci. Vždyť brzy se školka v Něvské ulici zaplní dětmi a začne nový školní rok. Paní učitelky se ale neučí základy jógy jen tak pro nic za nic. Mnoho cviků totiž můžou využívat i během výuky. Jógové pozice neboli asány jsou totiž plné zvířátek. My tam máme kočku, psa, pro děti se dá použít jako žirafa, vránu, krávu. To znamená, že vlastně ty děti úplně nenápadně hrou, tím, že si budou hrát, budou vlastně úplně jemně indikovat ty jogové pozice, aniž by jim došlo, že cvičí nějakou jogu. A za prvé si myslím, že je to krásně protáhne a bude to i bavit. Jógu můžou podle lektorky cvičit děti, dospělí i seniori. Jóga například podporuje dýchání, prokrvení těla, ale rovná také záda a má mnoho dalších blahodárných účinků na tělo i duši, což se dětem i paní učitelkám v průběhu roku určitě bude hodit.